Cacete! Možná by mu měl někdo říct, jak to brzdí. Jo, omezováč. To nemáme zavřít. Bude muset startovat, je? Odešla spojka. To je dobrý. Jede, dopředu! Ticho, poslouchej. Ticho, ale neslyším motor. Motor pes. Musí už startovat. Nebo to. A ty bude světla, ne? To nestihne, ale... Kluci, běžte mu pomoct rozklačit, jo. Já už jde. Jo, už jde, výborně. To chytá na drc, ty jo. Chytá na drc. Můj mír je muž na svém místě. Ne. On musel dát jedničku z toho, víš? Těm psům se to taky líbí. Jedna chytá.